Čau všichni, jsem Natálka, vás vítám u nového videa a v dnešním videu se pokusím získat úplně všechny nové pety z sobotního updateu, který se týká pejsku a přidali nám na to i tady dokonce vlastně Dog World, do kterého se dneska půjdeme podívat, otevřeme si všechny možný vajíčka, zkusíme získat i nějaké huge a uvidíme, jestli nám podaří otevřít i třeba Titanika. Ještě na věc, co nám tady přidali, tak je vlastně exkluzivní Nightmare vajíčko, kde vlastně teda se to netýká pejsku, ale je to taky novinka. A já teda jednoho z nich mám, tady Nightmare Spirit. Tady vám ale ukážu, jak jsem ho získala, protože mám natočený. Flashback. End of flashback. A to je vlastně jediný, co my dneska máme, takže tady z toho exkluziv můžeme získat ještě třeba nějaké vlastně můžeme získat třeba Huge nebo prostě Krakena nebo takhle, takže uvidíme, co dneska se nám všechno podaří získat. První věc, co uděláme, půjdeme se podívat do Dog Worldu, protože tady máme samozřejmě taky nějaké free to play vajíčka, které si můžeme koupit a otevřít si z nich něco málo. O, a padlo nám Torpedo Shepherd, ok, pojďme se na ní podívat, to je tenhle ten, ok. Je, mimísci. Dále tady jsou ještě golden vajíčka, ok, otevřeme i golden umbrella dog, nice, epický, ještě zkusíme tady jedno vajíčko třeba. Netcall je, wow, to je taky hezká. Ok, myslím, že tady ty vajíčka nejsou zase tak zajímavý, takže pojďme se podívat do Trading Plazy a zkusíme získat třeba nějaké huge nebo nakoupit nějaké ostatní pety. Takže jsme tady v Trading Plaze, podíváme se, jestli někdo prodává nějaké nové peťásky, které bychom mohli koupit. Hele, vidím, že tady Night Spirit, tady jsou nějaký nový, no. Nightmare Bear, ok, hele, myslím si, že bychom možná mohli koupit tady Nightmare Beara za 2,2 bilionů, ok, je to asi docela dost, ale ještě se možná podívám, ok, víte co, použijeme tohleto a zkusíme tady najít nejvýhodnější cenu. Za 1,89. Ok, to je úplně, to myslím, že akorát úplně adekvátní cena. Mávání záchoda, pardon, zákona. Já si půjdu vybrat normálně klasicky z banky a jdeme ho koupit. A máme ho tady Nightmare Beara, tak jo, takže máme první tohodle. Pojďme se podívat na další, koho bychom mohli koupit. Takže ještě nám chybí Kraken, pojďme se podívat na Krakena. Ok, chvilku to trvalo, ale nakonec jsem teda našla stánek s Krakenem a našla jsem tady i dokonce levnější od toho Nightmare, což je škoda, no, to jsem nevěděla. Máme ho tady za 32 bilionů, to je krásný, takže pojďme se ho koupit a máme druhého peta do sbírky, let's go. Jak jsem již teda zmiňovala, tak tady přidali tyhle vajíčka, ze kterých teďka jsme že ho nazbírali tyhle tři vlastně pety. A máme tady dokonce huge, pojďme se podívat i po těchto hugech. Ok, teď jsme tady na další Trading Plaze a teďka jsem si tady vlastně našla, že tady někdo prodává i tyhle Night Spirity, ale ty už máme, takže to nepotřebujeme, ale mimo to tady vidím, že tady na té Trading Plaze máme i dva huge, které jsem vlastně si opravdu chtěla, takže super. Normální jejich cena je tady 132 milionů a 205 maximální, což jakoby tady můžeme vidět, že to je docela přestřel. Ale zkusíme mu napsat, jestli by třeba nešel udělat jako nějaký trade. Co bych mu tam dala? Ta cena byla nějaké 168 a 108 je... Hej! Jo a jo, on to musí dát pryč, a jo. 108 a 168, takže to je 270 něco. Takže dobře, musíme mu nabídnout něco v hodnotě 270, takže pojďme říct, že bychom mu mohli dát třeba... Možná můžeme Huge Pumpkina, ten je za 60. To se ještě nerovná ani jedné té hodnotě, dobře. Pak tady máme Corgiho, add plus one more. Kamo, jak one more? Kamo, tady mám 74 a 46, vidíte to? A on doslova mi chce dát... Za to tyhle ty dva, kamo? What the f? Teď to ani nestojí... Ne. What the f? Kamo, to co se stalo? Wow, no tak, počkejte, tak se na to musíme podívat, hej, koukejte na to. No tak to bych nečekala, že tady seženeme rovnou dva tyhle ty. Stefan a Tyk. Ok, super. Myslím, že tak to je skvělý, to mám mega radost, já bych ani nečekala, že to dva, že takhle jako získali, super. Mega.
Jak si můžete všimnout, tak jsem tady našla hot doga, kterým se taky nějak říká banán, a je jich pouze 11 na světě. A můžete vidět, že tady v tom stánku se prodává za 4 triliony, což já teda bohužel nemám, já mám jenom 4, ale biliony, ne triliony. Takže na ně bohužel peníze nemám, ale je zajímavý ho aspoň takhle vidět, a když jich je vlastně jenom teda 11. Hele, máme tady nové hot dogy, OK, já jsem si jednoho kupovala v minulém videjku, ale dneska bychom mohli taky, protože pojďme si to projet. A já jsem totiž od minule zjistila, že by se mi hodilo mít nějakého z royalty a jako s lepšíma tady těma abilitkama, protože já mám docela jako na nic tam na tom svém. Takže pojďme se pojet, tady máme jde royalty. Máme tady royalty, wow, OK, ještě máme někde. A ještě máme tady royalty, OK, a tady máme dokonce strength 3, hej kámo, tak to je mega dobrý, za 2 biliony, to vůbec není špatný, já jsem ho minule koupila dost špatně, takže pojďme na to, tady jsem si ho koupila už, hezky za 2 biliony, máme ho tady, má 1 kvadrilion menší damage, ale to asi jako nějak extra nevadí, ale v hlavním případě má prostě royalty a má strength 3, takže to je super, a stále mě hlavně kámo asi o 4 miliony míň prostě, já jsem dostala takový scam minule, že to není možný, no. Pojďme se podívat na to, jaký je rozdíl mezi hotdogem s royalty a hotdogem bez něj. A ukážu vám to třeba přímo tady a tady. Já myslím, že tady je jako docela decentně vidět, který z těchto dvou petů royalty má a který ne. Protože jak můžete vidět, tak rychlost tady toho těžení je fakt jako rozdílná. Ale OK, čím díl těží, tím v podstatě ten rozdíl je větší, takže je tady, myslím, naprosto jako úplně jasný, kdo z těchto dvou má royalty. Takže pokud žádný peta s royalty nemáte, tak ho rozhodně doporučuji a měli byste se ho pořídit. Tak jo, takže, jak jistě víte, máme už i konečně Huge a teďka je čas na to jít najít nějaké vajíčka a otevřít si i přímo tyhle vajíčka. Hele, máme tady Titanika, Nightmare Kitku, na kterou je šance právě 1:1000, což jako nejsem si jistá, jestli úplně takovou šanci mám, ale můžeme to minimálně zkusit, pojďme najít nějaké 12 seconds later. OK, takže jsem si konečně našla vajíčka za docela dobrou cenu, prodávali tam nějaký typek za 19, takže jsem si je koupila. Pojďme si je otevřít, nejsem si jistá, jestli prostě mám na to takovou šanci, ale kámo, jako bylo by to skvělý, jo, upřímně, i kdyby nám padlo Huge. Ale jako ten Titanic to by bylo jako perfektní, jo. Takže ještě jedna věc, jo. Co musíme udělat určitě, a to je štěstíčko, super luck, ultra luck, to určitě budu potřebovat dneska, takže pojď, dej mi. Klikám štěstí, wow, nevadí. Něco lepšího, nebo aspoň rainbow, kdyby padlo, nebo něco takového, nebo prostě, no, jako, tak jo, ani jedno, dobře. Je to tady klasický, na kterého máme 50%, no, což jsme se zase čekali, ale to nevadí, dobře. Pořád je to už před náma poslední vajíčko, pojďme na poslední. Pojďme na to poslední vajíčko, prosím. Kamo, Huge. Titanic. Dej mi Titanika. Já bych si totiž jednou chtěla koupit Titanika, takže pojďme se společně podívat na cenu tady toho Titanika v Pro Trading Plaze. OK, našli jsme ho, ten server byl úplně totálně full, takže mi chvilku trvalo, než se sem dostala, prodával totiž jenom jediný člověk a stojí, hele, 7,2 trilionu. Jako, vypadá dobře na obrázku takhle, že jo. Jako hned bych se ho koupila prostě do sbírky a bohužel 7,2 trilionu nemám, ale aspoň se takhle na něj chtěla podívat, víte co. Tak jo, takže děkuji vám moc za zhlédnutí videa, mějte se krásně a ahoj.